Very good evening to all of us. Že dobrý večer. So, regarding the Vipassana instructions, for those who are new, beginning, what you can do is that you can experiment, you can try and see which objects work well for you, are clearer for you. A takže co se týká praxe Vipassany, tak pro ty, kteří z vás jste noví v této praxi, tak co se týče těch objektů, které můžete pozorovat, tak můžete experimentovat, které vám vyhoví nejvíce. For example, you can see if you wash the breath at the nostrils just now, is it easier or is it not fixed there, but just feel it as a hole going into the chest? Takže například, když experimentujete a pozorujete dech u těch nosních dírek, tak jestli se vám to daří, anebo jestli vám se nějak ten dech daří vidět. Or is it the rising and falling of abdomen might be easier to follow? A nebo je snad možná snadnější následovat zvedání, klesání břišní stěny. And you can also try out the sitting touching. Sitting touching. A nebo můžete zkusit sezení a dotýkání. Yeah. And also you can try it in the three points way. A nebo můžete zkusit ten tříbodový systém. And you can also try a combination as you breathe in and out. You can also be aware of your whole body. A nebo můžete být si vědomí celého těla, když se nadechujete a když vydechujete. So the whole idea is just to be comfortable and to just observe something, some phenomena or sensation in the body, be it the breath or any of the bodily sensations such as the buttocks and all that. Takže to hlavní je, abyste se cítili v pohodě a abyste byli schopni pozorovat nějaké počitky v těle, ať je to ten dech, anebo počitky sedacích svalů. And then you see how your mind will gradually settle on these sensations. A pak uvidíte a zjistíte, že vaše mysl se přirozeně na některých těch počitcích usadí. And even the pain and discomfort can be observed as an object. See how the pain is like. A dokonce i bolest můžete vzít jako objekt pozorování a zjišťovat, jaká je. How would you describe the pain and do you notice it increases, then decreases? A jak byste tuto bolest popsali, jestli se zvyšuje, zvětšuje nebo zmenšuje? Is the mind observing it calm and able to accept? Je ta mysl, která bolest pozoruje, klidná a je schopná ji akceptovat? And if it's too difficult, can always mindfully change the posture. A pokud je to obtížné, tak můžete vždy bděle uvědoměle změnit svou pozici. Can also observe at each, usually on the face and each. A můžete také pozorovat, když vás něco svědí, například na obličeji. Without scratching, just observing. Aniž byste se poškrábali. And if it's too hard, then you have to scratch. You can do so mindfully, knowing your hand moving to scratch, scratching and moving back the hand. A pokud je to příliš obtížné, tak se můžete rozhodnout, že se poškrábete a uděláte to s bdělostí a víte, že zvedáte ruku, škrábete se a zase tu ruku pokládáte. And sometimes hearing, when you hear some sounds.
A občas můžete pozorovat slyšení, když slyšíte zvuky. And the mind, you know your mind. Sometimes you notice that awareness, consciousness, then back again to the body, yeah? A občas můžete si všimnout i mysli svého vědomí, když vzniká a pak se můžete vrátit zpět k tělu. And when the mind wanders, thoughts arise, notice the thoughts, let go of the thoughts. You can also name the thoughts, thinking, planning, what kind of thoughts, then you let it go, come back to the body mind. A nebo si můžete všimnout toho, když se vaše mysl zatoulá do myšlenek a si jich všimnete, tak je můžete nějakým způsobem označit jako plánování, myšlení a tak dále a můžete se vrátit zpátky k tělu. You can notice states of mind, emotions, sadness, happiness, joy, anger, whatever arises, you can notice. A můžete pozorovat jakékoliv mentální stavy, jako smutek, radost a tak dále, cokoliv, co vzniká. You try to let go of negative emotions and thoughts and replace them with some equanimity, calmness. Snažíte se opustit jakékoliv negativní emoce a stavy, které máte, a snažit se je nahradit něčím pozitivním, nějakým klidem a vyrovnaností. And sometimes use some wise reflection to help you to let go of the painful negative mental phenomena. A k tomu používáme moudré uvažování, abychom mohli zanechat těchto bolestivých jevů, mentálních jevů. So there you got several sittings in the day. You can see how much you want to do metta, how much you want to do vipassana. Up to you. A co se týče těch sezení v průběhu dne, tak je to na vás. Můžete se rozhodnout, jak hodně budete dělat metta nebo vipassanu. You can do a whole sitting of metta, whole sitting of vipassana. Můžete dělat celé sezení metta nebo celé sezení vipassana. Or you can combine. In the one sitting, you do half-half, you know, half metta, half vipassana. Nebo to můžete kombinovat, můžete udělat polovinu metta, polovinu vipassanu. Sometimes after doing some metta, the mind is in the uplifted good state, then it's easy to do the vipassana. A občas, když děláte metta, tak se mysl cítí lépe, je taková povzbuzená a je to pro nás jednodušší dělat vipassanu. Sometimes you start with a bit of vipassana, mindfulness of the body, and then when the mind is calm, it's also easy to switch to the metta. A občas můžeme začít třeba s vipassanou a když se mysl trochu sklidní, tak zjistíme, že je jednodušší dělat metta. Or you do vipassana for half the sitting. The mind is quite calm and then it's also easy to switch to the metta. Takže když sedíme třeba půl hodiny a děláme vipassanu a zjistíme, že mysl se sklidnila, tak se můžeme změnit a můžeme dělat metta. And you can also go back and forth, go back and forth in one sitting, that also is possible. There's no fixed one way. A můžete to i měnit různě v průběhu celého toho sezení, dělat chvíli vipassanu, chvíli metta. Okay. Now we will look a little bit more closely at the five hindrances we spoke about last night. A nyní se podíváme trochu blíže na těch pět překážek, o kterých jsme mluvili včera. So the first one is kama chanda, which is a sensual desire. Takže ten první překážka je kama chanda, to je smyslová chtivost. The desire for sensual objects or sensual pleasures. Chtivost po smyslových objektech nebo smyslovém potěšení. You can call it a desire, chanda, or it can also be called a craving, tanha, craving. Takže tato touha, chanda, taky můžeme říkat také jako tanha, chtění. Yeah. So when you meditate, whenever a thought rises of that maybe you rather be doing something somewhere else, enjoying some other thing, it's essential pleasure rather than
be here or all thoughts arise, you know, of, oh, enjoy this or that, whatever it is, you know, food, music, a movie, a swim or whatever, then you just know these are thoughts, it's a first hindrance, a sensual desire. Takže kdykoliv sedíte nebo meditujete a zjistíte, že vaše mysl se zatovolala k nějakým věcem, které by si představuje, že by ráda dělala, ať už je to cokoliv, plavání, hudba a tak dále, tak první věc, kterou uděláte, že si to uvědomíte, že to je myšlení a že to je spojené se smyslovou touhou. So if you indulge in such thoughts, then of course it will proliferate. A když se do tohoto myšlení, když ho necháte, aby se rozvíjelo, tak se to myšlení ještě více rozvine a ta touha se rozvine. So it's distracting, it's a hindrance to the meditation. Takže pak se z toho stane takové rozrušení a je to překážka k meditaci. So then you will let it go, you will cut and come back to your meditation objects. Takže pak se můžete pokusit vrátit se k nějakému meditačnímu předmětu. Whether your metta or vipassana objects. Ať je to metta nebo vipassanový objekt. Because sometimes these thoughts can be very strong and difficult to check sometimes. Then the mind becomes also restless, body and mind. A občas tyhle myšlenky mohou být velice silné a mysl může začít být nepokojená. Actually, when we come here, we already practice letting go. This is renunciation, nikamma. Because we could have a holiday, no, enjoy ourselves, but we chose to come here to meditate. That is already an act of renunciation, giving up the sense pleasures you could have enjoyed out there. Takže svým způsobem tím, že jsme se rozhodli, že sem přijedeme, tak už je to vlastně svým způsobem praxe nechávání být, odříkání nekama, protože my jsme si mohli dovolit nějakou dovolenou, ale místo toho jsme přijeli sem. But of course, in the course of the day, the sensual thoughts might arise, and you just have to be mindful of it and to let it go. A samozřejmě v průběhu dne tyto myšlenky, této smyslové chtivosti mohou vyvstávat, ale snažíme se nechávat být. In the Satipatthana Sutta, the discourse on mindfulness, the Buddha says you can know how the sensual thought has arisen and how it can be abandoned and how it can be prevented from arising in the future. A v Satipatthana Sutě Buddha mluvil o tom, jak ta smyslová touha vzniká, jak tato smyslová touha zaniká a jak je možné jí zamezit tomu, aby vznikla. So here there is some form of investigation involved, investigation, yeah. Takže to je takové zkoumání. I suppose there is the natural craving because the mind has been conditioned to enjoy these objects. So because of the conditioning, these thoughts will come up. Existuje nějaké přirozené chtění, protože mysl je podmíněna, aby vznikaly toto chtění po těchto objektech. Yeah. And also when sometimes you think of something and that triggers off this thoughts. A občas o něčem můžeme přemýšlet a tohle myšlení vlastně nastartuje tuhle touhu. Generally, the Buddha says these hindrances arise because of unwise attention, ayoniso manasikara, unwise attention. Buddha mluvil o tom, že tyto tendence vznikají kvůli nesprávné pozornosti. And also
careless attention, careless. A nebo takové bezstarostné pozornosti. So then they do not arise or they pass away when we apply yoniso manasikara, that is wise attention or careful attention to our meditation object. Takže tyto stavy nevznikají, když nebo odchází s tím, když aplikujeme tu správnou pozornost. So when we place unwise attention to the sensual objects, then they keep on occurring, and they become stronger. Takže když aplikujeme tuto nesprávnou, nemoudrou pozornost na objekty, tak se tyto objekty rozvíjejí. So they can be abandoned by the mindfulness and the effort, the right effort to let go of them. Again, through wise reflection, no? Because we know we are here to meditate and we have to give up these pleasures at this time. Takže mohou být tyto stavy zanechány tím, že budeme aplikovat bdělost a uvědomování a tím, že budeme aplikovat správné, moudré zvažování, že budeme zvažovat o tom, proč vlastně jsme tady. We can also think in many other ways to help us let go of those thoughts. A můžeme přemýšlet různými způsoby, jak můžeme zanechat těchto myšlenek. Yeah. And how to prevent it from arising in the future? If we practice more and more, and practice also restraint and moderation in everyday life, we can check this attachment or craving. A můžeme vlastně zamezit těmto jevům, těmto touhám tím, že budeme praktikovat a i v našem životě, že budeme střídmí, tak tyto jevy můžeme omezit. So we can check, reduce them, but we cannot completely be free of the craving until we become an anagami, the third stage of enlightenment. Takže my tyto jevy můžeme pozorovat a můžeme jakýmsi způsobem zredukovat, ale nikdy se jich nezbavíme, tohoto chtění smyslového se nezbavíme, dokud nedosáhneme třetího stupně osvobození, anagami. So even the first and second stages of enlightenment, the Sotapanna, Sri Mantara, and Sakadagami, the once returner, they still have the sensual craving and desire, and they still do indulge in these pleasures, especially if they are lay people and not monastics. A takže vlastně i na tom prvním a druhém stupni osvobození, ten Sotapanna a Sakadagami, tak mají toto smyslové chtění a stále ho mají do nějaké určité míry, protože jsou to často lajci. But generally they would do so in moderation, with some restraint. Ale často vlastně toto smyslové chtění vlastně mu podléhají se střídmostí. And they would not break the five precepts, which are not to kill, steal, commit misconduct in sensual pleasures. A užívají tuto smyslovou touhu určitě s tím, že neporuší žádné z pěti předsevzetích. Not to lie or take the intoxicants. Nelžou, neberou drogy. The second noble truth say this craving is a cause of suffering. Takže druhá ušlechtilá pravda vlastně to je... What is wrong with craving? Why should we not crave and enjoy life?
A vlastně co je špatně na chtění, což je ta druhá ušlechtilá pravda? Proč bychom si nemohli užívat života? Is this a hard question to answer? Is it a hard question? What do you think? Well, if somebody doesn't have understanding of Dhamma, then yes. Yeah, there are many reasons why. Many reasons. Takže je mnoho důvodů, proč. Because we have enjoyed ourselves, and there comes a time when we feel satiated, when we feel that it cannot really fully satisfy, just a temporary enjoyment or relief. Takže je to vlastně je to takové dočasné uvolnění v podstatě to, tyto smyslové touhy. Nemůže nás to v konečném důsledku, v konečném smyslu uspokojit. It's time consuming. Trvá to dlouho času. And it can also be expensive. A může to být drahé. And sometimes chasing after it also can have suffering involved in the chase for it. A pokud se zatím honíme za tím smyslem chtěním, tak to můžeme tím trpět. And the very craving is also sometimes the Buddha described as a kind of fire, being burned by the fire of craving. A to samotné chtění je vlastně často popisováno jako oheň. Buddha to popisoval jako oheň. A kind of hunger and thirst. Je to takový hlad nebo žízeň. The Buddha also described it as a leper scratching the sores that are itchy. Je to jako když si člověk, který má lepru, neustále škrábe ty svoje zranění. But the sores are not healed, sores are still there. Ale ten vlastně zdroj toho utrpení je tam, i když se poškrábe, ten nezmizí. And also there's a danger, of course, of addiction. Addiction that can destroy sometimes lives. A samozřejmě je tu to nebezpečí toho, když se oddáváme těmto chtěním, že můžeme začít být na něčem závislí, což může někomu i zničit život. So the Buddha's teaching, it goes against the stream or the grain. Takže Buddhovo učení jde vlastně proti tomu proudu. Happiness does not come from increasing craving, but from reducing it and removing it. Takže štěstí nepřichází s tím, když budeme zvyšovat to chtění, ale když ho zredukujeme a odstraníme. And therefore the idea of contentment, renunciation and contentment, is the happiness of contentment is the happiness of non-hunger, non-thirst. You are content. You do not need those things. You know, you can be content with a cool, calm, peaceful, enlightened mind. A proto je to vlastně ta idea toho spokojenosti a odříkání spokojenosti s málem. A můžeme být spokojení s tou klidnou, osvobozenou myslí. Of course, the Buddha could attain meditative bliss, pleasure, happiness in an instant. He could just sit down, close an eye, and he is in a very elevated mind zone. Že samozřejmě Buddha dosáhl tohoto stavu instantně, jako neskutečně rychle, okamžitě. He can even attain the cessation or suspension of consciousness. Dokonce dosáhl v jednom okamžiku i ukončení vlastně zániku vědomí.
which is said to be a very extremely subtle and peaceful state. Což se říká, že to je velice jemný a subtilní míruplný stav. So we kind of appreciate this ideal, you know, of that kind of contentment, that you can be content, that you are not a slave or needy of those pleasures. Takže můžeme oceňovat vlastně tuto ideu, že můžeme být spokojení a že nemusíme být vlastně otroky těchto chtění. Another problem of craving, and this is also one of the main issues, is that it leads to rebirth. Craving leads to rebirth. A další problém chtění je, že vede ke znovuzrozování. And the whole idea of the Buddha's teaching is to put an end to rebirth. Because when there is rebirth, the whole process of suffering again recurs. Celá ta idea toho vlastně Buddhova učení je v tom, že je potřeba ukončit znovuzrozování, což vlastně to chtění nás neustále táhne k tomu, aby jsme se znovu zrozovali. And also, with our busy working life and so many responsibilities, one doesn't really have that much time to enjoy. A když máme hodně práce a máme spoustu zodpovědností, tak nemáme tolik času, abychom se bavili. So the first noble truth of suffering and unsatisfactoriness in life. Takže to je ta první ušlechtělá pravda o tom, o neuspokojivosti života. People who have everything and more than enough are still not satisfied. They are still not happy. Lidé, kteří mají všechno a více než potřebují, tak stále nejsou spokojení, stále jsou nešťastní. Well, the Buddha can have nothing, but was happy. A Buddha neměl vůbec nic, ale byl šťastný. So I think when we see the faults in these sensual pleasures, then sometimes we practice renunciation, letting go. Takže když vidíme tyto chyby v tom to chtění, v tom smyslovém chtění, tak jsme potom ochotni praktikovat odříkání. Still attached, but not so attached, can let go sometimes. Sice jsme stále připoutáni, ale ne tolik. Můžeme občas nechat věci být. Some things we are not prepared to let go of. A některé věci nejsme schopni nechat být. I still carry my little container of chili everywhere. Because the food in Czech Republic or Germany is not spicy enough for my Asian tongue. Takže já stále nosím s sebou tu malou skleničku z chili, protože to jídlo, které tady máte a v Německu, tak není dostatečně ostré. We mix with chili powder, the soup, the food. Splash with chili powder, then my tongue tastes the chili, then only I'm satisfied. Takže dávám chili do všeho, do jídla, do polívky a pak ten jazyk cítí to chili a pak jsem spokojený. Nebudeš mít COVID. Yeah. So, she said that you won't catch COVID. You will not. Nedostaneš, protože dobře dezinfikuješ. But many people in India got it. Mnoho lidí dostalo COVID v Indii. Ale v které části? V Kerale nemají ostrý jídlo. Just yes, in some parts. Anyway, we accept that we are... We have to see how much and what we can. I'm still very much content compared to before. My pleasures are, I think, simple, humblest, but still can lead to rebirth, of course.
Takže já jako musíme vidět, jako co zvládneme, jako musíme to sami pro sebe posoudit. Já třeba moje potěšení, kterému se oddávám, tak je velice takové jednoduché a není příliš jako silné, ale stále samozřejmě vede k znovuzrození. But if one is a sotapanna, a stream enterer, then in the most seven lives, one will cut off the craving and end this cycle of suffering. A když člověk dosáhne toho stupně sotapanna, tak ho čeká už maximálně sedm životů a pak už se znovu nezrodí. So it's hard because I think it's harder now than during Buddha's time because the sensual objects are so much more now compared to 2500 years ago. Takže pravděpodobně je to dnes mnohem obtížnější než za Budhovy doby, protože v dnešní době těch smyslových objektů máme tolik na výběr, než we are bombarded by the sensual objects everywhere and they are so accessible. A jsme vlastně bombardováni těmi smyslovými objekty a všechny jsou velice dostupné. It's very easy to become hooked to them. A je velice jednoduché se jich chytit. Yeah. So we do as best as we can. We try to moderate, to reduce, even if we cannot completely cut off the craving. Takže, ale je třeba, abychom dělali co můžeme, i když to není třeba možné úplně to chtění odříznout. But as I said, when we reach the anagami stage, it will be gone by itself. There's no more such. You can see that you don't have this craving anymore. Ale jak říkám, když dosáhneme tohoto stavu anagami, tak už je to pryč, už nebudeme mít žádné smyslové chtění. That's the beauty of the teachings. It is. To je to krása. The Buddha says you can verify and experience the results for yourself. Ta krása je v tom, že si to učení můžeme ověřit a zakusit sami pro sebe. And the Buddha and Arahants and Anagamis since those days, Buddha's times, they have experienced it. They said, look, we are the living proof. A Buddha a jeho žáci toto učení zakusili a vlastně jsou důkazem toho, že je to možné. So as much as we can practice contentment, we will practice it. Takže do té míry, dokud jsme schopni praktikovat to, tu spokojenost s tím, co máme, tak. So the meditation pleasure is a non-sensual kind of pleasure, happiness is a wholesome. Recommended by the Buddha. Takže meditační příjemné prožitky, to je vlastně příjemná, to jsou příjemné prožitky, které nejsou spojené se smyslovým chtěním a ty jsou doporučené Buddhou. It will weaken the sensual desire and it will lead to the end of suffering. A tyto prožitky mají moc oslabit smyslovou chtivost a vést k osvícení. Then the second hindrance is the anger. Anger. Takže ten druhá překážka je hněv. But the particular word vyapada also usually translated as ill will. Ill will, but it also means anger, hatred, annoyance, irritation. Takže to je vlastně hněv a všechno, co vzniká z toho kořenu, zlá, iritace, závist a tak dále. All of us have the root of anger in us. Že všichni v nás máme tento kořen hněvu. Or some maybe stronger and some weaker. A pro některé z nás to bude silnější a pro některé to bude slabší. So because the latent tendency, call it anusaya in Pali, is there. So whenever, whether we are out there or in here, we still react with this tendency towards anger,
annoyance. A protože ta latentní tendence toho hněvu je v nás, tak stále ten hněv vyvstává. So even in the monastery, sometimes the monks also can fight and come to blows. Dokonce i v klášterech můžou mniši mezi sebou se prát. Because we are human, when anger arises, whether you are monk or lay person, it's the same anger. Protože jsme všichni lidé, ať už jste mnich nebo laik, tak stále můžete mít hněv. In your anger, you can shout and yell at somebody, you can even hit somebody. A že když máte hněv, tak můžete na někoho křičet, můžete dokonce i někoho uhodit. Yeah. And it can be over little things, huh? Can be over little. A to může být kvůli úplným maličkostem. So when we are in a group, sometimes we can be impatient and be irritated by somebody, yeah? By somebody. Takže když jsme v nějaké skupině, tak můžeme být například netrpěliví nebo iritovaní někým. We just don't like this person or how he or she looks. Že nemusíme třeba někoho mít rádi, nějakýho člověka, například kvůli tomu, jak vypadá. We feel some negative vibes. Cítíme nějaké negativní vibrace. Or the person did something, make some noise, move about, whatever the person did that we find annoying. Ten člověk se třeba nějak hýbe nebo dělá nějaké zvuky a nám to vadí. And, So we realize, so we notice that annoyance has a reason. Takže si v tu chvíli musíme uvědomit, že to rozrušení vzniklo. We know why it has a reason, no? We are provoked by that person, no? Or something. A my víme, proč vzniklo, že vlastně jsme byli vyprovokováni tím člověkem. What the person said, no? Or what he was doing, what he did. A tím, co ten člověk například udělal. Well, then you can notice in your meditation, this hindrance of anger as a reason. If you start to think about something and the anger arose, how can this person do this and all that? A to může vlastně rozjet nějaké myšlení, jako například, jak tento člověk mohl něco takového udělat a tak dále. So you notice a hindrance and that is unwholesome and you don't want to nourish or nurture this state. A to se může stát překážkou k naší praxi a my si uvědomíme, že to je překážka a snažíme se s tím nějak so you want to abandon it, let it go. Snažíme se to nějak nechat být a opustit tento stav. And if you cannot just simply drop it, then you see how you can reflect wisely, to help you to drop it. A pokud tento stav nedokážeme opustit okamžitě, tak stačí, když můžeme nějakým způsobem zvažovat moudře. Then you replace it with equanimity. A můžeme tento stav nahradit vyrovnaností. Then you can also send metta to that person. A můžeme tomu člověku poslat metta. And you can also send metta to yourself because you are suffering. May I be healed, may I be able to bear, be patient, forgive. Můžeme posílat metta i sami sobě, můžeme si přát, když jsem schopný tomu člověku odpustit a akceptovat, nechat to být. There must be a strong intention not to get angry. We must have a prior strong intention not to get angry. Je třeba, abychom měli silný záměr, abychom se nenaštvali. Because anger is suffering, it's painful to us. Protože vlastně naštvanost, hněv je utrpení, to je naše bolest. It's dangerous and destructive. Je to nebezpečné a je to destruktivní. So we want to practice equanimity. Takže je třeba, abychom praktikovali vyrovnanost. Patience, tolerance. Trpělivost a toleranci. Understanding, forgiveness. Porozumění a odpuštění. Of course, loving kindness.
A samozřejmě milující laskavost. Yeah. Compassion. Soucit. So when anger arises, because of our nature, no, we already had the intention not to react like that. So when we react like that, we naturally would want to calm ourselves down, no? Let go. Takže když vznikne hněv a tak se konfrontuje s naším záměrem nebýt hněvivý a proto, že máme tento záměr, tak se přirozeně tento hněv budeme snažit nějak s ním pracovat a budeme se snažit se sklidnit. There are many ways to reflect to help us let go of the anger. Je mnoho způsobů, jak opustit hněv, jak ho nechat být. I've written an essay entitled How Not to Get Angry. It's on my website. Já napsal jsem esej o tom, jak se nenaštvat. Je to na mé webové stránce. And I give many suggestions there on the strategies to deal with anger. A napsal jsem tam mnoho různých strategií, jak se vyhnout hněvu. Okay. Then anger, also will be with us until we become an anagami. Že hněv s námi bude, dokud se nestaneme anagami. So the third stage of enlightenment is really, impressive, fantastic, because no more anger, no more sensual desire, and no more sorrow, no more sadness. You cannot be sad or sorrowful. Imagine. No more aversion, because. Takže ten třetí stupeň osvobození je opravdu úžasný, že už tam už nemáme žádné smyslové chtění, žádný vztek, žádný smutek. So even at the lower stages, there will still be this reaction, but of course it will be weaker, not so strong. Takže i na těch nižších dosaženích budou nějaké reakce těchto nečistot, ale nebudou tak silné, budou jemnější. If you practice lots of metta and the wise reflection, this root of anger can be checked, weakened, and many times we don't get angry. And when we get angry, we find that it does not last long. It's not so strong. We can recover quickly from it. A když budeme praktikovat metta, tak zjistíme, že tento kořen nenávisti a hněvu můžeme oslabit a že když i když vznikne potom, tak velice rychle odejde. The third hindrance, the tinamida, laziness, and the dull mind, the sluggish mind, heavy mind, the sleepy, drowsy mind. Takže ta třetí překážka, tinamita, to je ta ospalá, pomalá mysl, líná, tupá. To říkala. Dal. Těch lidí tady je. Nemyslím tady, ale čekám. Did I say something funny? No. I just translate? So, as we said, you know, the mind is impermanent, it changes. When we came, we had the intention, strong determination, but later minds might get tired, lazy, doesn't want to meditate. Takže, jak říkáme, vlastně mysl je nestálá, takže i když máme nějaký silný záměr něco dělat, tak mysl začne být pomalejší a začne být unavená. So that's why it's very good that we come for a retreat. Because of the structure, no, we have a structure and a discipline, and there's group effort
we are also inspired seeing other people also try. A proto je dobré přijet na retreat, protože tady máme vlastně skupinu a ta skupina nás inspiruje a máme tu strukturu a dodržujeme ten rozvrh. Yeah. We might not be so disciplined at home to do it. A protože doma možná nemáme takovou disciplínu. But of course it can be done. Sometimes we really want to do it at home. A samozřejmě je možné mít tu disciplínu i doma, když opravdu chceme. At least to have one sitting in the day. Alespoň mít jedno sezení v průběhu dne. Or if not, at least a few sittings in a week. A nebo alespoň několik sezení v průběhu týdne. So, it's the attitude. It's the attitude. Sometimes you have persistence, determination. Takže je to o přístupu. Občas můžeme být opravdu odhodlaní a vytrvalí. Discipline. A máme disciplínu. Whether you like it or not, you do it. Ať už se nám to líbí nebo ne, tak to děláme. You like it, you do it. You don't like it, you also do it. Líbí se vám to, tak to děláte. Nelíbí se vám to, tak to taky děláte. You just show up for class. You sit and walk and you sit and walk. Prostě chodíte, sedíte, chodíte, sedíte. Yeah. Then suddenly the mind changes. Suddenly you find that, you are lacking it. Huh? It's okay. Huh? You like get absorbed again. Yeah. Takže najednou se může mysl změnit, protože když se vám to líbí, tak to děláte rádi a mysl je v tom absorbovaná, ponořená. Sometimes very hard. There's a restlessness and lack of interest. No, občas to může být opravdu obtížné, protože je to nějaký nepokoj a málo zájmu. Aversion, sensual desires, doubts, everything. The interest attack us. Máme averze, smyslové chtivosti, hněv a všechny ty překážky na nás útočí. Yeah. But with wise reflection, we can do it. A s tou moudrým zvažováním, uvažováním to dokážeme. Tell ourselves to not give up, to hang in there. We can. A ne, to nás přiměje k tomu, abychom to nevzdali, abychom se udrželi. To persist, to persevere. Abychom vytrvali. Yeah. We tell ourselves no pain, no gain. Nothing can be achieved without effort. And especially this noble goal. It needs even more effort. A když si vzpomeneme obzvlášť na to, že bez bolesti není žádné, ničeho nedosáhneme. Všechno stojí nějaké úsilí. The monks in the Buddha's time, some practice very hard for 20, 30, many years before they attain the goal. A takže mniši v Budově době tak praktikovali velice dlouho, velice tvrdě a velice důkladně, třeba i 20-25 let, než dosáhli toho cíle. The Buddha also said that when he was practicing, the Buddha said even the flesh and sinews in my body dry up. Even if my blood in the all dry up, since I will not give up, will not stop until I attain the goal. Dokonce Buddha měl aspiraci takovou, že i kdyby vlastně všechno maso v jeho těle a všechny tekutiny a krev vyschly, tak se nevzdá a bude usilovat a ten svůj cíl. And we reflect on the goal, no? The goal is the end of suffering, the true lasting happiness. A takže ten cíl je vlastně to ukončení utrpení a trvalý mír, trvalé štěstí. Okay. Then this drowsiness, sleepiness, we keep trying to wake up. Keep trying. Takže když máme tu ospalost, tak můžeme se snažit probudit. Open our eyes. Otevřít oči. Meditate with eyes open.
meditovat s otevřenýma očima. And then when we come sleepy and not up again, we open it again and hang in there. A když zase začneme být ospalí a zase se nám zavřou, tak je zase otevřeme. A the mind is weak, the mind is weak, dull, sluggish. Že ta mysl v tu chvíli je slabá a je pomalá. It lacks lahuta, that quality of agility, lightness, agility. Chybí lahuta, což je ta vlastnost obratnosti, rychlosti. And also the others, no? Mudita, the malleability, kamanyuta, the wildability, all that is lacking. A tvárnost jí chybí taky a ochota, a schopnost to dělat. Yeah. It's a phase, you keep on trying, it will pass, it will pass. Je to pouze určitá fáze, když budete se snažit a budete pokračovat v té praxi, tak to odejde. And the effort you are making is admirable, admirable effort, because it's hard, but you are trying. A to úsilí, to je opravdu obdivuhodné, protože je to opravdu obtížné a vy pokračujete v té praxi. And Buddha also suggests that you can try to visualize light, something brighter, light. A Buddha také doporučoval, abychom si vizualizovali nějaké světlo, něco světlého. Sometimes sleepiness comes because after the meal it's heavy, or in the morning so sleepy after waking up, or at night tired. So depends on certain times and conditions. Takže občas ospalost může přijít například po nějakém jídle, protože se cítíme těžcí, anebo může přijít večer, když jsme unavení, nebo ráno, záleží. Podmínkách. That's why we do walking. That's why we can walk vigorously to sort of exercise the body. A proto děláme chůzi, abychom to tělo nějak procvičovali. And of course we can splash some water on our face and all that. But whatever works. Můžeme zkusit cokoliv, co funguje, například se opláchnout studenou vodou. Sometimes it's because of sheer exhaustion, fatigue, then one can go and have a good sleep. A občas, když jsme opravdu například totálně vyčerpaní, tak můžeme jít spát. Okay, then the next hindrance is udacca-kuccha, restlessness, worry, anxiety, remorse. Takže ta další překážka je udacca-kuccha, což je nepokoj, výčitky, obavy. The mind is restless and if we are patient and keep on placing the mind on our meditation object, doing the metta again and again, repeating those phrases of vipassana again and again, settling the mind on the vipassana objects, eventually the restlessness will pass and the mind will calm down. Takže když máme nepokoj a jsme vytrvalí a trpěliví a neustále pokládáme tu naši mysl na ten meditační předmět a snažíme se dělat metta, tak se dříve či později ta mysl sklidní. Try to take an interest and also want to investigate, explore, discover all these mind states. Je dobré mít zájem o tyto mentální stavy, které vznikají a snažit se je prozkoumávat. It's also very good that we become
more familiar, get to know all these hindrances well, then we get to know how these miser cause a suffering, and how we can then check them. A je dobré tyto překážky poznat v naší praxi a vidět, zakusit, jak vlastně tyto překážky způsobují utrpení nám samým a jak se je snažit je nechat být. So worry and anxiety, yeah? That's difficult, huh? When we start to worry about something, huh? Že obavy a úzkosti můžou být opravdu obtížné, protože když se něčeho bojíme, tak je to těžké. So again we got to use wisdom, wise reflection, to check. Že je třeba opět použít moudrost, moudré uvažování. If there is some problem issue, we look at it, we see what we can do, and we do what we can. A pokud se podíváme na ten problém a vidíme, že je třeba, abychom něco udělali, tak tak to uděláme. We feel that if you worry and keep going round and round, it does not help. It only makes you weaker and causes you more suffering. Takže když se jenom bojíme a neustále dokola vlastně se jenom bojíme, tak nám to vůbec nepomáhá, tak nás to vlastně oslabuje a zapříčinuje nám to utrpení. Even if we have to face a worst case scenario, we tell ourselves we will still face it somehow. I kdybychom měli čelit tomu nejhoršímu scénáři, tak ho budeme muset čelit. So then we refuse to worry so much. Takže je dobré odmítnout tyto obavy. We of course cultivate the courage, confidence, faith and trust that somehow or other we'll survive, we'll pull through and something good can come out of all this. And what's more important is how you respond calmly, wisely, skillfully. A je dobré v takové záležitosti kultivovat vlastně důvěru v praxi a odvahu, protože něco dobrého potom z toho může vzniknout. So of course I think there's a difference between worry and concern. We can have concern about certain things, you know, but worry means you keep going round and round, and it does no good. Takže rozdíl mezi tím, když máme nějaké obavy a neustále se tím zabýváme, a mezi tím, když jak by se to řeklo správně? Takové znepokojení, nebo když máme o někoho starost. So if we are concerned about something, then of course we do not deny, you know, there are certain issues, problems, but we will see what we can do what we can. Takže když máme o někoho starost, tak nemůžeme to ignorovat a můžeme dělat vlastně, co můžeme pro to něco udělat, abychom tu situaci změnili. Sometimes there's nothing much we can do. We got to adopt a wait and see attitude. A občas nelze nic dělat s tou situací a musíme adoptovat ten přístup, jakože čekat a že uvidíme, co se stane. And various ideas will arise on how to deal with it. A různé vlastně ideje, představy, jak s tím naložit. It's also an attitude. Some people are worriers. So they imagine and worry, and they cannot stop that habit. A někteří lidé vlastně jsou takový, že mají ty obavy neustále, že vlastně se něčeho bojí a pak to neustále jakoby rozvíjejí ty obavy. Some people, they just don't worry so much. They are just, you know, they just do what they can. They don't say no worry. A někteří lidé obavy nemají, pouze dělají, co můžou. So every time we worry, we are mindful. Worry, drop it. You know, refuse to worry, drop it. Because it's a pattern.
Takže vždycky, když budete mít obavy v té meditaci, tak to nechte být, nechte to být, protože je to pouze pattern. Worry and anxiety doesn't help because it creates anxiety and it's just going round and round like a record stuck in a groove. Whole day long you keep thinking about it. No peace of mind. Že ty obavy a úzkosti tak nemají konec, když je vlastně budeme neustále podporovat, tak budou neustále vznikat a nebude to, nikdy to neskončí. So you nip it in the bud just like anger. The moment it arises, you drop it, you cut it. Takže to pokusíme se to nechat být. Ve chvíli, kdy to vznikne, tak to necháme být. You recognize it and you drop it. A rozeznáme to, jak to, co to je, a necháme to být. That is the role of mindfulness. Mindfulness is the guard, the watchman that stands guard over your mind door to prevent this suffering and unwholesome states coming in. Takže tohle to je role bdělosti. Bdělost je vlastně takový hlídač vaší mysli. Vždycky, když přijde něco neprospěšného do vaší mysli, vlastně bdělost to rozezná a nechá to být. So then you live more in the present moment, not worrying about the future or dwelling in the past. You live more in the present moment. Že musíme žít více v přítomném okamžiku a nepřemýšlíme tolik o minulosti nebo budoucnosti. You can plan for the future and reflect on the past, but in a skillful, wise way. My můžeme plánovat budoucnost a nebo reflektovat minulost, ale nějakým moudrým způsobem. And if you cannot drop the worry quickly, then you do the wise reflection and then you can let it go. A pokud nemůžeme rychle nechat to, ty obavy být, tak můžeme nějak moudře zvažovat a pak to můžeme nechat být. The theory always sounds, it's always nice sounding, the theory, but when you really want to do it, it's not easy. Ta teorie může někdy znít pěkně, ale když to chceme opravdu aplikovat, tak to není až tak jednoduché. But we still need some theory, some method that we try to apply. A stále třeba nějakou teorii, abychom ji mohli aplikovat. Then there's remorse. People sometimes they are remorseful or have regrets over something they did, and they cannot let go of that. They always come to their mind this something, and it's very torturing to the mind. A takže pak jsou to výčitky, které vlastně vznikají, protože když něco uděláme, co jsme třeba neměli, tak se na to vzpomeneme a pak máme výčitky. So we have to forgive ourselves. We are not perfect. We make mistakes. Že musíme si odpustit. Musíme připustit, že nejsme dokonalí a že děláme chyby. We are sorry. We can make amends if we can. And now we are trying to do better. Live good life to make up for the past mistakes too. Takže může nám to být líto a můžeme to zkusit napravit a můžeme se z toho poučit, abychom tyto věci nedělali, chyby nedělali v budoucnosti. So then we should move on and not. A takže bychom měli pokračovat. Sort of keep this remorse there. Yeah. Okay. Then we come to the fifth hindrance of doubt. Takže přicházíme k tomu pátému páté překážce, což je pochybnost. Yeah. If we doubt about the teachings, I think if we study the teachings more in depth, and if we seek clarification from knowledgeable teachers, I believe we can clear these doubts about the teachings. Takže pokud se týká tyto pochybnosti učení, tak můžeme více studovat, anebo můžeme najít nějakého učitele a ptát se ho, zeptat se ho, mít otázky a můžeme tyto pochybnosti rozptýlit. When we see the the essence, the core of the teachings, they are meaningful to us, then we start to build up some faith and confidence in that path.
Tak, takže když vidíme to jádro, tu esenci toho učení, tak můžeme vybudovat nějakou důvěru v tuto cestu. And as we practice, I think the doubts will be cleared up as we practice along the way. A když praktikujeme, tak ty pochybnosti budou rozptýleny. So we don't stop practicing because of the doubts. We continue to practice. Že nebudeme přestávat praktikovat jenom protože máme pochybnosti. As we say, we can seek clarification. A protože můžeme hledat nějaké vyjasnění našich pochybností. And doubt in yourself whether you can do it. As I said, I believe. We all can do it, you know. If we put our heart and mind to it, we can. Takže co se týče pochybnosti o nás samých, jestli jsme schopni tohle učení dělat, tak to jsem si jist, že všichni jsme schopni tohle dělat, všichni jsme schopni praktikovat. Okay. So when these five hindrances are, you see how they arise and how you can abandon it. And so this is what we are fighting with in the practice. You can recognize them from now on. Takže těchto pět překážek je to, co vzniká a to, co se snažíme opustit, zanechat a zamezit tomu, je to něco, proti čemu bojujeme. So I will continue tomorrow. I will continue. A few more things I would like to mention about the hindrances. And then I will go on to the jhanic factors. The opposite of these hindrances are the concentration, the factors of the concentration. And how this meditative pity, joy, rapture, happiness all arise. Takže ještě budeme chvíli pokračovat zítra o těchto pěti překážkách a pak přejdeme na téma džána faktoru. So what we are all talking about is really very real, very real. We encounter it, something very practical. And we are actually studying the mind, how it's affected, what are the wholesome, the unwholesome. A takže tohle je něco, co je velice reálné, těchto pět překážek a můžeme to cítit v naší mysli a můžeme vidět, jestli je to prospěšné nebo neprospěšné. Very practical, very meaningful, very valuable, very inspiring. Tohle je velice praktické, smysluplné a velice inspirativní. Now my sense of humor comes in. The thought arose that I'm a good salesman for the Buddha. My sense of humor now comes in. Okay. The thought arose that I think I'm a good salesman for the Buddha. Nyní vystal smysl pro humor, že má dobrého prodejce. Selling the Dhamma. Prodejce. Vysu má dobrého prodejce, který může prodat Dhammu. On je dobrým prodejce. Jo, že je dobrý prodejce. Oh, you are encourage you all, but I think most of you all are already on the path. You are not new, you are on the path. Že vás pozbuzují na této cestě. So I'm trying to sell it to the converted. You are already converted. Ja, takže snažím se to jako prodat a konvertovat. Okay, then you see it's already 8:40, so I don't want to take up over time. So I suggest you stretch the legs. Takže už je 8:40 a asi už nebudeme pokračovat dále. And can come back and walk, can come back and sit at 9 o'clock, 20 minutes, for half an hour sitting. You have any questions, you can always write on a piece of paper and I will try to answer them in the
coming cities and coming talks. Pokud máte nějaké otázky, tak je napište na kus papíru a já se je budu snažit zodpovědět na těchto přednesech. Navrátíme se opět v 9 hodin a můžeme si dát půl hodiny sezení. Sadhu, sadhu, sadhu.